Recept na dlouhověkost zná nejstarší obyvatelka města Mostu, která ve čtvrtek 17. října, obklopena svými nejdražšími, oslavila obdivuhodné 104. narozeniny. Paní Hedvika Pazderová, která navíc v den svých narozenin oslavila i jmeniny, zůstává i přes svůj úctyhodný věk plná mentálního i fyzického zdraví. A onen recept? Celoživotní střídmost a fyzická práce. Možná nějakým způsobem života, že žila takovým tím, já nevím, prostčím. Ona žila vlastně na vesnici v domečku a byla vlastně do nějakých 101 let opravdu aktivní, samostatná, žila tam sama a vlastně synové ji tam navštěvovali. Relativně zdravotně, jako po fyzické stránce, na tom dobře. Paní Hedvika Pazderová je nejstarší obyvatelkou Mostu a klientkou domova pro seniory Barvířská. Své 104. narozeniny oslavila jak v přítomnosti rodiny, tak i zástupců města Mostu v čele s náměstkyní primátora Markétou Starou. Já si myslím, že by jí stálo za to popřát hlavně hodně zdravíčka, protože to si myslím, že je pro toho člověka v tuhle chvíli úplně nejdůležitější. Nezbývá, než se k přání paní náměstkyně připojit a jedné ze 300 a víceletých občanek města Mostu popřát ještě hodně elánu a chuti do života.